Čeče, chtěl jsem to odfušovat a nemůžu se k tomu drátku dostat. On je tam, tak to musí vytáhnout. Tak jsem to si chtěl zjednodušit, ale ne, to nejde. Tady příchem k mašině. Nerad bych. Prosím. Tak nebude taková katastrofa. Tak prosím, ale... To udáme po kouskách, jo? No asi po kouskách, ono tu není za stolik. No, nepojde skrz. Nevěří, jak to.